Fixační konstrukci jsme museli vytvořit pro restaurování tohoto díla z toho důvodu, že jedno velké poškození v oblasti nohy plastiky bylo natolik závažné, že si vyžádalo pro manipulaci nějaké zpevnění. Tato konstrukce tak slouží k tomu, abychom dílo mohli bezpečně otočit, očistit a zajistit rozpadající se části té praskliny. Zvolili jsme metodu 3D tištěných fragmentů, které jsou pospojovány závitovými tyčemi. A to z toho důvodu, že se jedná o bezdotykovou výrobu, která je navíc velmi levná a také zabere mnohem méně času než jiné technologie. Využili jsme k tomu data z 3D skenování, které jsme prováděli za účelem zaznamenání stavu díla před restaurováním.